2 600 000 poprvé. 2 600 000 podruhé. 2 600 000, 2 700 000. 2 700 000 poprvé. 2 700 000 podruhé. Na pražském Žofíně se dnes nedraží za miliony luxusní nemovitosti, ale obrazy českých malířů, kteří jsou povětšinou širší veřejnosti neznámí. Položka číslo 19, Bohumil Kubišta, Žena s kočárkem, vyvolávací cena 9 milionů korun. Nabídka je 9 milionů korun. 9 milionů korun poprvé. 9 milionů 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc, 400 tisíc, 500 tisíc, 600 tisíc, 700 tisíc, 800 tisíc, 900 tisíc, 10 milionů. Český trh s uměním se pomalu zotavuje po násilném přerušení v době komunismu. Sbírky umění se tehdy veřejně neobchodovaly, za to se konfiskovaly nebo znárodňovaly. 11 milionů 600 tisíc. Po třetí, pro telefonní limit, 834. Děkuji. Hybnou silou rostoucího zájmu o kvalitní výtvarná díla jsou samozřejmě novozbohatlí investoři. Doufají, že při příští aukci cena opět vzroste. V bance úspory vynesou sotva procento, tady 100 i více. Možná. Přibývají ale také sběratelé, milovníci umění. Mají již postavené domy či koupené prostorné byty a chtějí si je něčím originálním vyzdobit. Nakupují většinou v nižších cenových relacích. Nemusí se za to starat o specializovaný transport díla a drahé pojistky. Objekt jejich radosti se klidně vejde do zánovní aktovky. Kdyby nebylo umění, tak je život chudej. Hrozně. Já jezdím od jednoho veletrhu k jinému a vždycky si říkám, co by se dělo, kdyby to nebylo. Přesto je tolik lidí, který to vůbec neosloví a je to škoda. Najít volné místo na stěně v bytě vášnivé sběratelky umění je také uměním. Tak tady mám asi nejzajímavější věc, tu poslední. Asi si budete muset postavit, aby se to nelesklo. To je Marilyn Monroe od Davida Černýho. No to je Němka Cornelia Schleime se jmenuje. To je Kupka. A tady mám Josefa Beuyse. Máme taky, ten to visí trochu na křivo. To je taky ten Pink. Tak tady je litografie teda Chagalla. Zajímavá je tahle práce, to je Max Ernst. Tady ta moucha. To je udělaný z plastických recyklingových věcí. Je to česká umělkyně, jmenuje se Richterová. Přesně jméno jsem zapomněla. Koupila jsem to taky v Bazileji. Karel Appel, to je tady to v tom černém rámu. Ten jsem koupila na Art Basel. Multikulturní švýcarské město Bazilej, kde žije 35% cizinců. Má sotva 200 tisíc obyvatel, ale v mnohém světový význam a s tím spojenou špičkovou kulturní nabídku. Vděčí za to hlavně úspěšnému chemickému a farmaceutickému průmyslu, žádným válečným ztrátám, měnovým reformám, znárodnění či jiným státním zásahům do vlastnických práv. Bazilejské muzeální sbírky jsou světoznámé. Zrovna tak i každoroční týden červnové setkání na gigantickém veletrhu umění Art Basel.
Věhlasné jsou ale i souběžné události. V bývalém pivovaru jsme našli například alternativní mezinárodní veletrh umění Liste. Má vernisáž jako první a profituje z hromadného příjezdu sběratelů a kurátorů na Art Basel. I naše česká sběratelka sem našla cestu. Liste slaví tento rok 20. výročí svého trvání. List ist die wichtigste Messe für junge Galerien. Das heißt, hier kommen alle großen Sammler. Und hier läuft das Geschäft schon immer noch gut. Nicht mehr so gut wie vor 10 Jahren, aber immer noch ziemlich gut. Na Liste se musí galerie snažit. Atraktivním, inovativním programem přesvědčit potenciální kupce. Ti tady nemají zrovna pohodlnou cestu za objevy. Nejúspěšnější galerie mají možnost se příští rok posunout na velkou Art Basel, do centra obchodu. Ale ani na Liste se není snadné dostat. I zde je porota, která vybírá z prodejních nabídek a představ o způsobu prezentace. Pražská galerie Hunt Kastner a její umělec Jiří Týn to zvládli, i když není tak úplně pražská. Já jsem Američanka, Camille je z Toronto. A rozhodli jsme založit galerii, který podstatně otvíral dveře v začátku 2006. Ve vztahu galeristů a sběratelů se mnohdy mísí obchod s dlouholetým přátelstvím. Svoji oblíbenou galerii vidí každý sběratel na veletrhu rád. Lidé jako mimo ten svět myslí, že máme jenom platit a jsme tam, ale to není pravda, ta konkurence je velká a tak oni mysleli, že měli jsme dobré jako návrhy jako na prezentace naše umělci a to funguje takhle. A jako je to velmi drahé tady být, tak musíme prodat, jinak to nejde. No. Šampaňské prozvané a nositele VIP průkazů při otevření veletrhu Design Miami. Koná se současně s Art Basel a prezentuje luxusní designové novinky. Velký kontrast k alternativní Liste. Mnohé zde nabízené předměty jsou potomky kontroverzní umělecké avantgardy, která kdysi před mnoha lety publikum ještě provokovala. Dnes je to už jen otázka záliby a nepochybně i ceny. A ne každý, kdo na Art Basel nakupuje moderní umění, si ho schová do sejfu. Na Design Miami má možnost najít k němu vhodné doplňky do salonu a pro sebe ten správný outfit. Je pondělí odpoledne a naproti už slavnostně otvírá sekce Unlimited, bez omezení, součást Art Basel. Už jen dostat se dovnitř znamená projít uměleckým dílem. Tím jsou také Eva a Adéla, celosvětově známý umělecký pár nejasného pohledu.
Das ist ein Querschnitt eigentlich durch den Kunstmarkt für Museen. Es sind großformatige Werke, es ist für Museen oder für ambitionierte Privatsammler. Aber es ist natürlich ganz klar eine andere Dimension als das, was in einer Messekoje gezeigt werden kann. Eben darum wurde dieser Titel Unlimited gewählt. Výstavní koji má návštěvník možnost stát se sám umělcem. Poněkud bizarní model nabízí mnoho variant pro seberealizaci. Zájem o Unlimited stále roste. Kdo vlastně rozhoduje o tom, který umělec dostane příležitost k tak mohutné prezentaci? Es ist ein kompliziertes System. Die Art Basel wurde von Galeristen gegründet. Die Galeristen haben immer noch das Sagen, auch bei Unlimited. Sie haben ein Komitee, doch trotzdem ist es ein kommunikatives System. Es besteht eigentlich aus Dialogen. Also man muss wirklich den Dialog suchen, den Dialog mit dem Komitee, den Dialog mit dem Künstler, mit der Galerie und auch den Dialog mit dem Publikum. O účasti na závratném veletržním karuselu rozhoduje každoročně 6 zavedených galerií, které se na principu rotace mění. O spravedlnosti takového systému je třeba důkladně přemýšlet, meditovat. A zde se nabízí příležitost. Takzvaný otevřený kostel svaté Alžběty, místo přednášek, koncertů a divokých nočních diskoték. Dnes tady pořádá umělecká rada Rolls-Royce vernisáž díla britského umělce Isaaca Juliena Kameny proti diamantům. Instalace vyzařuje obzvláštní meditativní fascinaci. I like the play between my flat screens in Stones Against Diamonds as images which are illuminated by electronic technology from the back, so to speak. And if we look up into the upper level of the church, of course, we'll see the stained glass windows which are also being illuminated in the background by the sun, by light. I just really couldn't resist making this correlation. Člověk by vydržel dlouho sedět a meditovat, ale je třeba pospíchat na art. Pro vyvolené s nejvyšším stupněm karet VIP, především sběratele, se dnes dopoledne otevírá hlavní veletrh. Ani mass media nemají ještě přístup dovnitř, a tak jsme odkázáni na informace z druhé ruky. Začíná to v 11 hodin a tak 5 minut před 11. je tady naprosté ticho, v napětí by se opravdu dalo krájet a venku už stojí houfy miliardářů, kteří teda nejsou úplně jako zvyklí asi stát ve frontě obvykle, ale to prostě k tomu Art Baselu patří a je to jak při výprodeji svatebních šatů. V 11 přesně se otevřou dveře, všichni jsou v pohodlných botách a jde se rychle pro to dílo. My už předem posíláme v newsletteru, jaká díla budeme nebo jaké autory budeme vystavovat. A když sběratele mají o dílo už předem zájem, a tak jim to můžeme rezervovat 20 minut, protože samozřejmě není možné, aby jsme třeba něco drželi celý den. Na Art Basel se z celého světa dostane jen zhruba 300 galerií z více než tisícovky přihlášených. Výběrová kritéria jsou přísná. Volba umělců, prezentace stánku a reputace galerie. Tento rok je hlavní důraz kladen na umění od začátku 20. století do roku 1970, tedy přesně do roku, kdy veletrh vznikl.
Výstavní koje jsou otevřeny do všech možných stran, což v počátcích veletrhu nebývalo. Návštěvník má tak možnost volně procházet, kochat se pohledy na poklady světového umění a těšit se z vědomí, že si je může koupit. We have been coming for over 20 years. We have one gallery location in New York City, but we have clients all over the world. Many of those clients visit us when we're in New York City, but many of them come and see us when we come to Art Basel. So we make a very big effort to bring paintings and sculpture here that will be suitable for the clients that we only see when they come here. We sell paintings from artists throughout the 20th century, Miro, Picasso, Dubuffet, and we also sell work by post-war contemporary artists like Warhol, Dan Flavin, and living artists like Miguel Barceló and Wayne Thiebaud. A jak to funguje? To vám někdo přinese Picasso pod paží? We have an inventory of works of art. At any given time, we have paintings and sculpture for sale. Some of those may belong to the gallery, and some of them may belong to our clients. Nával pozvaných návštěvníků každou hodinou roste. Ochranka musí mít oči všude. A co teprve, až sem pustí i veřejnost, která má přístup od čtvrtého dne. Všude visí a stojí lákavé nabídky Beuys, Picasso a i ti krásní a bohatí tohoto světa jsou dnes tady. Ovšem ne každý se v obchodu s uměním vyzná, anebo se jim jen nechce zatěžovat. Švýcarská banka se toho ráda ujme. Also zum Beispiel an Picasso, da gehen wir mit dem Kunden an die Messe. Wir schauen uns das Werk vor Ort an. Dann führen wir eine Sorgfaltsüberprüfung durch. Das heißt, wir analysieren mal die ganze Dokumentation, die zu diesem Kunstwerk gehört. Vorab natürlich machen wir eine Preisrecherche. Wir haben Zugang zu verschiedenen Preisdatenbanken und dann führen wir eine Preisverhandlung mit dem Galeristen durch. Wir wickeln alles ab von A bis Z. Good morning, Future. Good morning, Future. Umění není ovšem vždy jednoznačná záležitost. Dovede být i velmi kontroverzní, pole plné min. Proč se banka angažuje v kulturním projektu, jako je Art Basel? Die jungen Artisten von heute werden die Leaders von morgen, wenn diejenigen, die auch die Gesellschaft weiterführen. Moderne Kunst, Design und Architektur ist ja mit unter anderem auch diejenigen, die die Gesellschaft spüren und den Tendenz, wo die Gesellschaft hingeht, vor das eigentlich alle anderen spüren. Večer vyrážíme do bazilejského obecního domu, kde se koná vernisáž velmi sporadicky osvětleného díla, pořádaná nadací Odemar Piqué. Člověk v pološeru jenom tuší, co pije. Dílo švýcarského umělce Robina Mayera Synchronicity se nachází ve stanu. Takto uzavřený prostor je nutný, jinak by světlušky unikly. Byly po stovkách dovezeny z Asie. Bizarní prostor tvoří různé rostliny, voda, obrazovky a přístroje. Divák sotva věří tomu, co vidí, hlavně když nevidí. Der Ausgangspunkt für mich war eine Faszination, wie aus einem Chaos irgendwie Ordnung entstehen kann. Ich habe da ein Buch gelesen vor etwa 10 Jahren von Steven Strogatz, das heißt Sync, wo er dieses Phänomen dieser synchronisierenden Leuchtkäfer beschreibt. Und das war für mich faszinierend, wie dann Mathematiker und Biologen zusammen versuchen, das zu verstehen. Und die Idee hier für die Ausstellung ist jetzt, dieses Synchronisieren, dieses natürliche, selbstorganisierende Synchronisieren zu zeigen. Lidský příklad sebeorganizace nacházíme v průmyslovém předměstí Bazileje. Nazývá se Schaulager, ve volném překladu výstavní skladiště. Otevřeno bylo v roce 2003.
Již samotná architektura budovy upoutává pozornost. Schaulager řeší originálním způsobem problém vlastní nadace, kam s nakoupeným, ale dočasně v muzeích nevystavovaným uměním. Das Innovative am Schaulager ist, dass hier die Sammlung der Emanuel-Hoffmann-Stiftung nicht in Kisten verpackt, zerlegt, gelagert wird, wie das normalerweise immer der Fall ist, wenn man eine Sammlung hat. Hier sind die Werke alle ausgepackt. Also wenn es Gemälde sind, dann sind die an die Wände gehängt und sie sind somit sichtbar. Und das gilt aber eben auch für die komplexeren Videoinstallationen, die hier bei uns in separaten Räumen ausgepackt, gelagert sind, sodass man quasi nur auf den Knopf drücken muss und sie einschalten kann. Und das Fachpublikum, das sich daneben auf Anmeldung mit diesen Werken auseinandersetzen möchte, kann mit diesen Werken dann arbeiten. Spekulovat a doufat, že s nákupem a prodejem umění peníze do rodinné kasy jenom potečou, nemá tato nadace a její představitele zapotřebí. Vlastní obrovský majetek ve farmaceutickém průmyslu. Mohou se tak koncentrovat na podstatu nadační činnosti. Die Sammlung der Emanuel-Hoffmann-Stiftung ist ständig im Wachstum begriffen. Seitdem die Enkelin der Stiftungsgründerin, also Maya Öri, das Präsidium innehat, sehr stark den Fokus darauf gerichtet, dass künstlerische Positionen auch schwerpunktsmäßig gesammelt werden. Was heißt, dass zum Beispiel ganze Werkgruppen von Künstlern wie Bruce Naumann oder Katharina Fritsch, die hier im Bild ist mit der Arbeit Octopus, um auch die Entwicklung einer künstlerischen Position über die Dauer hinweg aufzuzeigen. To je tady, jdem dobře. Odpoledne jsme se pověsili na paty naší české sběratelky. Jsme v té galerii Krincinga. Díváme se, co tady vystavujeme. Sehr schön sind auch die frühen Arbeiten von Merit Oppenheim. Oh wow, was kosten die Arbeiten von ihm? Diese hier kostet 49.000 Euro, dann die kleinere Zeichnung 41 und die jüngere ist 29. I'm sure that people have heard a lot about the crazy auction prices and these incredible records. We shouldn't underestimate what a small phenomenon that is. Less than 0.5% of the artwork sold last year represented 50% of the total value of work sold at auction last year. And what this means is that a few dozen artists are the center of all this art, the auction focus, and yet Art Basel is a fair which has more than 4,000 artists. And most of these artists don't have those kinds of prices, and most of these galleries don't want those kinds of prices for their artists. What they want is that the artists have a sustained development that isn't driven by the auction prices, but rather by the practice. A jak tedy funguje ta praxe? Jak se dělá cena? My cenu umění neurčujeme i vzhledem k tomu, že vlastně nepracujeme s umělci, kteří by začínali svou kariéru. Když toho umělce přibíráme takzvaně do stáje, tak ty ceny už jsou tím trhem nějak určené a potom samozřejmě rostou na základě výstav, na základě významných sbírek, do kterých se to dílo dostane. Nic nemá růst do nebe. Ani ceny skleněných artefaktů. Dann schauen wir vielleicht, tak se podíváme možná tadyhle do přízemí, tam jsou hezký galerie možná. Tohle je zajímavý obraz od Karel Appel. Já mám taky jeden, ale hodně malej doma. Počkej, ale ne takhle, tak by to mělo být tam vzadu. Ale to... Já nevím teda, já myslím. My máme zase Kalda, Andy Warhol, Picasso. Samý krásný věc. To je Sonia Deloni, to je manželka od toho Deloni, kterýho známe vlastně víc.
Ja, wir haben uns so ein bisschen konzentriert jetzt auf die klassische Moderne, auf den deutschen Expressionismus. Genau. Ein Bereich, der auch wichtig ist für die Messe, weil ja natürlich das auch der Fuß ist, auf dem das ganze Zeitgenössische eigentlich beruht. Und haben eben versucht, so von dem ganz guten Querschnitt zu zeigen. Ein sehr gutes Bild dabei von Max Beckmann. Die Sängerin, Noten als Gestaltungselement. Wir haben ein großes Bild von Ernst Ludwig Kirchner, der hier den Schames malt, den Sohn seines Kunsthändlers. Wir haben Schmidt-Rottloff und auch ein Emil-Nolde-Bild. Also alles eigentlich Dinge, die sehr klassisch sind im deutschen Expressionismus. Super. Vielen Dank, war gut schön. Den Rundgang, viel Spaß. Gerne habe ich Sie gesehen. Ja? Wiedersehen. It's a place where one must be, really, if one wants to know what's going on. So I cannot imagine not coming to Art Basel, because then I would feel that something is missing, that my knowledge or my presence within the international global art world is not complete. Art Basel si své sběratele hýčká. Pro VIP hosty nejvyšší kategorie jsou k dispozici limuzíny. Dovezou je kam chtějí. I do St. Louis v nedaleké Francii. V bývalé továrně Fernet Branka představuje stejnojmenná nadace mladou irskou umělkyni Claire Morgan. Na zvěř lapenou v síti není zrovna radostný pohled, i když kočka to možná vidí jinak. Proč se mladá umělkyně nezabývá radši lidmi uvízlými v sítích? Třeba těch sociálních? People aren't very nice. I'm interested in our relationship with the world around us, and we are animals, and we are sort of pretending that we're not animals. Ne každý z této výstavy odchází s povznášejícími pocity, lehký jako pták. A to ještě neviděl následující performanci bazilejského divadla v rámci Art Basel. Autorem sugestivního hororu je Romeo Castellucci. Italský režisér a umělec, jehož silně obrazová představení se občas konají pod policejní ochranou. Akce pro maximálně 100 diváků znázorňuje 10 drastických forem smrti. Po třetí jsme to vzdali. Dobrý důvod pro návštěvu pojišťovny k uzavření životní pojistky. Pojišťovny neřeší jen následky podobných nehod, ale mohou i sbírat a vystavovat umění. Die Ausstellungen hier bei uns sind sammlungsbezogen, das sind jeweils Arbeiten von Künstlerinnen und Künstlern, die wir schon in der Sammlung haben. Und natürlich in der Ausstellung, das ergibt sich dann meist, dass man noch Arbeiten dazu kauft. Wir haben in der Sammlung viele bekannte Künstler, haben sie aber eigentlich gekauft, als sie eben noch nicht bekannt waren. Das Budget ist relativ bescheiden. Und was wir gemacht haben im Sammlungskonzept, Arbeiten auf Papier. Das schränkt schon mal ein und schränkt auch preislich ein. Also es muss natürlich so vielen Menschen wie möglich gefallen, weil wir die Werke ja nicht im Keller verstauen oder in einem Lager, sondern sie werden gehängt in den Büros, wenn die Mitarbeitenden das möchten. Wenn wir dann so weit kommen, dass wir Teile der Kunstsammlung verkaufen müssen, dann steht so schlecht um die Firma, dass dann
haben wir noch ein paar andere Probleme, die man vorher lösen müsste. Velké problémy se v katedrále Münster řešily už v 15. století. Koncil se tu dohodl s husity, mimo jiné na přijímání z kalicha. Dnešní církev prokázala odvahu, když v katedrále Münster umožnila španělské umělkyni Alicii Framis instalovat její světnici zakázaných knih. My favorite is this one. That is a book that explains the story of two male penguins that adopt a small baby penguin, and was forbidden, I know for sure, in Korea and US, because they think it's in fact helps children to be homosexual. And it was forbidden only 1 year ago. A co české knihy? Kundera, Kifka. This is the book of Milan Kundera, and he was banned until 89. Incredible, because we all, almost all artists, we read Milan Kundera. Jo, jdeme dobře. A pak myslím doleva. Tady jsou taky úžasné věci, tohle. A máš Egon Schiele. Tamhle máme Léger, samý klasický věci. Tak jdem, ne? Kdybychom mohli tady možná projít, my jsme na F11, F7, takže tam zatím by mělo být. Další procházka po Art Basel v labirintu galerií. Beuys, ne, oder? Ja, absolut. Und hier auch. Wow. Also das Ganze ist als komplex zu kaufen. Exakt. Es ist hier nur eine kleine Auswahl präsentiert, weil wir nicht über 300 Objekte präsentieren können. Wir haben von vielen Multiples auch noch andere, weitere verfügbar, die auch einzeln zum Verkauf stehen, aber nicht von allen. Und das da ist Cragg oder ihr redet nicht? Das ist Tony Cragg verwendet. Was kostet so ein Objekt? Bei so einem Objekt hier muss man von etwa 200.000 Euro ausgehen. Stolzer Preis, aber immerhin. Er ist bekannt und hat so, vielen herzlichen wieder. Dank. Die Messe ist teuer, ja. Für einen normalen Stand muss man rechnen ungefähr 100.000 Schweizer Franken für diese Woche. Für die Miete und die Amerikaner oder wer kommt von Brasilien oder von China mit dem Transport, haben sie natürlich noch viel mehr Kosten. Dazu müssen sie noch übernachten und Hotelspesen und die Hotels in der Schweiz, in Basel, die sind nicht billig. Z takových nákladů se jednomu rychle zatočí hlava. Pokryt je musí marže z prodeje. Očekává nás výlet do nejvyšších sfér muzejního umění. Galerista a náruživý sběratel Ernst Bayle může vést spokojený posmrtný život, je-li nějaký. Jeho úctyhodná sbírka patří stejnojmenné nadaci a ta sídlí ve vlastním muzeu. Navrhl jej hvězdný architekt Renzo Piano, autor Centre Pompidou v Paříži. Vyniknout měla souhra přírody, světla a umění. Fondation Bayle má už dnes takové jméno, že ji i jiná světová muzea a sběratelé zapůjčí ochotně pro epochální výstavy své poklady. Gauguina nevýjímaje. Die Gauguin-Ausstellung der Fondation Bayle ist das ambitionierteste, auch teuerste Projekt, das wir jemals in unserem Museum gezeigt haben. Es ist eine Ausstellung, die versucht, wirklich das Grundwesen der Kunst von Gauguin zu präsentieren, anhand von Malerei, aber auch von Skulpturen. Es sind Werke aus 13 verschiedenen Ländern zusammengekommen, wirklich aus der ganzen Welt, aus Europa, aus Amerika, aus Kanada, aber auch viel aus Russland. Und von dem her wirklich eine sehr komplette Ausstellung.
Das Projekt war ein sehr langwieriges Projekt. Wir haben fast 6 Jahre daran gearbeitet. Das war aber nötig, weil Gauguin-Ausstellungen sehr komplex sind, sehr kostspielig auch. Und deswegen braucht es auch immer viele Verhandlungen mit den Leihgebern, mit Museen, aber auch mit privaten Leihgebern. Und das braucht natürlich entsprechend Zeit. Ein wunderbares Werk aus dieser Zeit in der Bretagne, aus dieser früheren Zeit, stammt aus der Nationalgalerie in Prag. Das ist ein Selbstporträt von Gauguin, das heißt Bonjour, Monsieur Gauguin. Es ist auch ein Landschaftsbild gleichzeitig und es ist ein Gemälde, das sehr selten nur ausgeliehen wird aus Prag. Und von dem her war es auch mit besonderen auch Verhandlungen verbunden sozusagen. Aber wir sind sehr glücklich, dass dieses Bild jetzt auch in die Ausstellung integriert werden konnte. Denn es ist wirklich ein ganz bedeutendes Selbstporträt von Gauguin, was ihn als Wanderer zeigt. We are extremely proud that this work is in a way a highlight of the whole exhibition, and this exhibition is being seen by such huge international audience. Therefore, having the name of the National Gallery is extremely important, because that's the best publicity, the best promotion of not only National Gallery, the whole legacy, the heritage of the major institution in Czech Republic. Zvěsti o rekordních sumách za jediný obraz se vznáší i nad touto výstavou. V zákulisí se mluví o Gauguinově obrazu A kdy se budeš vdávat ty a nabídce z Kataru ve výši 300 milionů dolarů. Rodině Štechelinu, která obraz vlastní, se připravovaný prodej velmi zazlívá. Obraz totiž visel ještě nedávno jako zápůjčka v Bazilejském muzeu umění, které se ale přestavuje a rozšiřuje. Na setkání místních celebrit v nedalekém muzeu současného umění se dozvídáme další podrobnosti. Tato instituce, zaplacená hlavně z privátních prostředků, byla první na světě věnovaná výhradně současnému umění. Bylo to pro současného správce dědečkovy slavné sbírky snadné rozhodnutí obraz prodat? Nein, im Gegenteil, also die Werte sind enorm gestiegen natürlich und wir haben jetzt ein wichtiges Bild verkauft oder werden es verkaufen im Anfang nächsten Jahres. Es war aber vorher waren 90% oder noch mehr des Familienvermögens in Bildern, die im Kunstmuseum gehangen sind. Also und die anderen 10% haben wir dann auch nicht ermöglicht weiter zu sammeln, weil man kann nicht 100% in Bilder investieren. Považuje Ruedy Štechelin rozhodnutí rodiny za správné? Man muss wählen. Man hätte etwas verkaufen können, vielleicht ein Chalet kaufen können oder das oder jenes. Aber die Bilder sind für mich nicht ein Investment oder für uns. Sind Mitglieder der Familie und Tradition der Familie. Aber trotzdem haben wir uns jetzt entschlossen, eines der wichtigsten Bilder zu verkaufen. Obdobné dilema zná i vnuk slavného malíře. Das ist immer ein großer Konflikt natürlich, aber Sie müssen bedenken, dass das Erbe von meinem Großvater relativ klein ist. Dann ist es immer der Konflikt, es zusammenzuhalten für die Nachwelt, aber auch zu sehen, dass natürlich immer wieder etwas zur Erhaltung der Sammlung auch eventuell verkauft werden muss. Co obnáší takové dědictví slavného předka? Das ist eine sehr große Verantwortung und ist natürlich, wenn man als junger Mensch entscheidet, dass man sich dem Oeuvre und dem Leben seines Vorfahren widmet, muss man auch sich zurücknehmen. Man gibt auch etwas auf und mein Anliegen ist natürlich, dass das Werk gesehen wird. Ich sehe die Werke mehr in Museen als Leihgaben, als dass ich sie bei mir zu Hause sehe. Pro návštěvníky muzeí jen dobře. I když takové starosti správce dědictví mohou někomu připadat bláznivé, zvláště při vědomosti o lavinovitě rostoucích cenách špičkových děl. V
tomto neustále rychleji se cenově točícím kolotoči českou galerii nenajdeme. Na Art Basel žádná není. I čeští sběratelé sem nacházejí cestu jen pomalu. Český miliardář je tu tento rok poprvé. Jaké sbírá umění? Není to o ceně, je to o tom, jaký mám pocit. Umělce podporuju většinou české a slovenské mladé umělce a má rozhodnutí ovlivňuje hlavně galerie, s kterou spolupracuji, a manželka. Sbírám české současné umění, ano. A samozřejmě, jako možná by mě bavilo časem si něco koupit, tak až dostatečně zešívám, tak si koupím nějaké ty obrazy tady, které mají jednu barvu a stojí miliony dolarů. No, tak to víte, rádi bychom kupovali, ale přece jenom Art Basel je trochu jiná liga. Jo, to české umění, strašně si přejeme, aby to české umění jednou stálo to samé, co to zahraniční, aby to byl třeba ten 1 milion dolarů. Dneska to tak není a strašně bychom to přáli české umění, protože je vynikající to, co tady je, je úžasný a přejeme si, aby tady byly třeba i české galerie a aby tady byly víc, aby tady bylo víc českých umělců. Ty výtvarníky z Čech, které tady máme možnost vidět, tak reprezentují mezinárodní galerie. Z českých galerií tady na Art Baselu není žádná. Za virtuálním hadem a zmačkaným náměstím jsme objevili dílo českého umělce slovenského původu. Andrew Krebs Gallery has been representing the work of Jan Kuska for several years before he passed away in 2011 at a young age in his early 40s. So we had done several shows with him. This is the first time that you actually show a piece after his death. Jan Kuska used to work with several media, different media, with film, video installation, photography. This is a series of photographs. It's called the Sought After Object. Německá galerie sídlící nyní ve Švýcarsku se již tradičně věnuje i prodeji význačných českých děl z počátku 20. století. O cenách již prodaných děl se ale nic nedozvíte. Wir haben ein sehr wichtiges Bild von 1910 von Kupka und war eine Kampfsituation zwischen zwei Sammlern, wo jeder behauptet hat, dass er zuerst gekommen ist. Und wir haben es verkauft. Also ich finde, man hat, wenn man so außergewöhnliche Ikonenbilder hat, man ist verantwortlich für das Plasmon. Und ich weiß, dass das jemand ist, der die Liebe teilt zu Kupka und auch seine Wichtigkeit kennt. I think you would probably find Czech artists within the fair, but I think a lot of it has to do with the way that we work. We work specifically with galleries, and you know, the Czech Republic doesn't have the same density of galleries that you would have in Germany, in London, in Paris, in Milan. But I think until a country has a strong gallery system, it's unrealistic to think that they'll be well represented here. Možná, že české galerie zaspaly dobu, nebo jim chybí vedle kapitálu i nápady. Tato malá švýcarská galerie se snaží upoutat pozornost zajímavým konceptem. Změnila sama sebe v obytný prostor a byty sousedů v živou výstavní síň. Možná, že příští rok vystoupá na některý satelitní veletrh a později na Art Basel. Pokud jí mezi tím nedojdou nápady, a hlavně píle. Zajímavým místem pro galerii s čerstvými nápady je třeba Skoup. Další satelitní veletrh na druhém konci Bazileje v průmyslové zóně u Rýna. Scope started out about 15 years ago as an answer to creating an opportunity, a platform for emerging artists. Studentka umění kouřící marihuanu a čekající na inspiraci.
Kde bere švýcarský umělec svoji inspiraci? Keine Ahnung, so beobachten, also noch viel beobachten irgendwie Situationen von Menschen, Frauen. So. Es hat viel mit Enge zu tun, eingeschlossen sein. Das sieht man ja irgendwie auch, oder ausbrechen, zu versuchen. Není Markova finanční situace taky trochu tlačenicí? Uživí ho umění? Ich lebe eigentlich vor allem von den Messen. Klar, bei der Art Basel zu sein wäre so quasi das Beste, weil die Preise dann dort höher wären vielleicht, oder? Aber die Nebenmessen sind extrem gut. Ja, ich habe hier etwas verkaufen können, ja. So ein kleineres Teil, aber das hat sich schon mal gelohnt für mich. Hier, en fin de matinée, j'ai reçu un email venant de Turquie, le propriétaire d'une fondation, musée privé, et elle me demandait en fait si la statue était toujours à vendre, quel était le meilleur prix pour une fondation, quelles étaient les références de l'artiste. Et donc on a eu toute une série d'échanges d'emails jusqu'à ce qu'elle me dise « je l'achète ». La statue va être à Istanbul au bord du Bosphore. It is expensive. Of course, not only is the booth cost money, the dealers have everything from hotel, travel, insurance, labor. So it's an undertaking. But I would say you average in at about $40,000. Před Art Basel se vaří jen za pomocí slunce. Ekologický projekt pro chudé země. Ale uvnitř to vypadá jako pobohaté hostině. Pro příští rok je třeba mít nový magnet pozornosti. Už 2 měsíce po ukončení Art musí galerie předložit obsáhlou přihlášku. Jinak pro ně na trhu s uměním zbydou jen obrané kostičky. Líbilo by se něco i naší sběratelce? Líbilo se mi plno věcí, ale co bych si třeba byla i koupila, možná, že ji koupím, to je na Scope, to je satelitní veletrh. Ten umělec se jmenuje Moto Waganari, jmenuje se teda Wagner, ale chce, aby to znělo nějak japonsky nebo asijsky. Ano, pozornost se víc a víc ubírá k Asii. I v obchodu s uměním. Art Basel buduje již 3 roky pobočku v Hongkongu. V tomto městě plném mrakodrapů uplatňuje osvědčený systém organizace z Bazileje. Zájem publika je i tady obrovský. Stejně tak galerii. Hong Kong has a very big market. It's definitely a good place to be for galleries. We have been here for 3 years. So we find that there are different people buying new collectors, and they also come and explore, you know. So it's very, very interesting. Ich brauche ja neue Sammler. Hongkong ist natürlich ein ganz neues Einzugsgebiet. Viele Leute von China, viele Leute aus Hongkong, aus Australien, Neuseeland, Philippinen, Korea, Japan. Das sind natürlich viele Leute, die dann nicht nach Basel kommen. Der Weg ist dann auch zu weit. Und von dem profitiere ich natürlich sehr stark, wenn ich hier bin. Ich habe ja vorwiegend an chinesische Sammler verkauft. Die Mentalität ist aber anders von diesem chinesischen Sammler. Ich weiß oft nicht, bis am Schluss ist jetzt das Bild wirklich gekauft oder nicht gekauft. Aber meistens klappt es dann ganz gut. Zpátky v Bazileji. Pozná se to i na důkladných vstupních kontrolách. Art končí, ale návštěvníků, kteří chtějí na poslední chvíli zažít největší prodejní prezentaci umění, neubývá a někteří doufají, že na ně zbyl alespoň jeden Picasso.
jak hodnotí tento ročník galerie? We believe that this has been a successful year for us. There has been a steady amount of interest. We have made good sales. Other dealers that I know have told me in the last couple of days that they have also had a good art fair. I think the art market is strong at the moment. There are people who can afford to buy good paintings and they're not afraid to spend money. Wir sind sogar sehr glücklich dieses Jahr. Wir haben schon sehr viel verkauft. Wir sind sehr zufrieden, vor allem, weil 80% der Verkäufe auch an Institutionen, Museen oder große private Sammlungen gegangen sind. Prodali si nějaké menší díla na papíře, třeba kresby nebo menší plátna, co jsme tady měli, ty byly v řádu tisíce nebo desítek tisíc eur. A prodali se i nejvýznačnější umělci, které tady máme, a ty obraty tady jdou v podstatě do řádu milionů eur. Galerie oslavují úspěšný rok, spokojení sběratelé v myšlenkách hledají volné místo na stěně, ale občas jsou slyšet i varovné hlasy. Der Kunstmarkt boomt, man sieht in die Auktionen, so Preise sind noch nie erzählt worden. Ob das so weitergeht, das könnte auch ein Luftballon sein. Und wenn das explodiert, dann werden wir alle dafür zahlen.